I see you comb your hair and give me that grin. It's making me spin now, spinning within. Before I melt like snow, I say hello, how do you do? I love the way you undress now, baby begin. Do your caress, honey, my heart's in a mess. I love your blue-eyed voice like Tiny Tim shines through. How do you do? How do you do? Well, here we are, cracking jokes in the corner of our mouths, and I feel like I'm laughing in a dream. If I was young, I could wait outside your school, 'cause your face is like the cover of a magazine. How do you do? The things that you do, no one I know could ever keep up with you. How do you do? Did it ever make sense to you to say bye, bye, bye? I see you in that chair with perfect skin. Well, how have you been, baby, living in sin? Hey, I gotta know, did you say hello? How do you do? How do you do? Well, here we are, spending time in the louder part of town, and it feels like everything's surreal. When I get old, I will wait outside your house, 'cause your hands have got the power meant to heal. How do you do? The things that you do, no one I know could ever keep up with you. How do you do? Did it ever make sense to you to say bye, bye, bye? Well, here we are, cracking jokes. How do you do? Well, here we are, spending time. How do you do? The things that you do, no one I know could ever keep up with you. How do you do? Did it ever make sense to you to cry bye, bye, bye? Oh, how do you do? The things that you do, no one I know could ever keep up with you. How do you do? Did it ever make sense to you to say bye, bye, bye? Yeah, how do you do? The things you do, no one I know could ever. Well, I liked you. I couldn't think of anything but you. For a week I was in love with your hairdo. I couldn't chew the small things I used to. I knew I was way over the moon. When I met you, when I met you, I didn't know what to do. When I saw you, you said, I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks.
met you, when I met you, I didn't know what to do. When I saw you, you said, I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm dying in a box, but I'm out when opportunity rocks on. I'm sleeping and I'm dreaming so low. I saw you in the crowd in the front row. You couldn't get it right at the disco. You're dancing so much better in slow-mo. When I met you, I didn't know what to do. When I saw you, yeah, when I saw you, I said, I'm living in a box, but I'm Startovní číslo 6, paní Cahová, vyhledání figuranta, pes obíhá jednotlivé úkryty zásady spolehlivě, ale poměrně velkými oblouky a ještě více by se měl orientovat na psovoda. Hodnotím uspokojivě. Vystavení vyštěkání, v tom začátku mělo být o něco rychlejší, nicméně jeho štěkání je plynulé, s pozorným a soustředěným střežením. Při přivolání je ovladatelný a okamžitě usedá k noze. Hodnotí velmi dobře. Pokus o útěk, pes provedl velmi dobrou až výbornou razanci s kvalitním zákusem, zamezení útěku figuranta, ale co mě tedy vadilo, bylo předčasné pouštění. Tím jej posunuji do uspokojivé. Následná obrana, i tady pes prokázal velmi dobrý postřeh a odvahu, velmi dobrou razanci, kvalitním zákusem provedl zákrok, v kterém vydržel až v celém průběhu boje, včetně úderu, pouští plynule. Hodnotí velmi dobře. Zadní doprovod je v pořádku, přepad při zadním doprovodu, při tom ataku figuranta je nepatrné zaváhání, ta akce psa by měla být ještě rychlejší. Nicméně provedl kvalitní zákus, v kterém se trvává v průběhu boje a pouští plynule. Nepatrná chybička je ještě při bočním doprovodu, respektive po jeho skončení, kdy si odsedl od nohy psovoda. Hodnotím dobře. Útok na psa z pohybu, i tady pes provedl zákrok přesvědčivě, velmi dobrou razancí, velmi dobrým zákusem a pěkně pouští. Velmi dobře. Následná obrana psa při hlídání byla rovněž provedena velmi dobrou razancí s potřebně v celku velmi dobrým zákusem a pouštění je v pořádku, takže také velmi dobře. Celkově tuto obranu hodnotím dobře, 85 bodů.